spině, bar spin to bar spin. Bar spin backlip v radiusu. Free flip. Probor 2-7. Ale 108 bar spin. Full heel na plošinku. Lip slide stall. Quick whip transfer ze spiny do větší spiny. 10 vteřin do konce jízdy. Boro backlip v radiusu. 5, 4, 3, 2, 1. A tohle je konec. Díky moc. Nice, bar spin, good plan, bar spin. Double heel přes spinu, bohužel to nevyšlo. Free flip tail whip v radiusu. Bar spin přes spinu. Whip front scoot. Double down heel. 15 vteřin do konce jízdy. Nice, hezky to tam nasekal. 4, 3, 2, 1. A tohle je konec jízdy. Bar spin na plošinku. Board slide stall v radiusu. Manuál zpátky. Double whip transfer. Triple stall do backlipu. Triple whip na plošinku. Chtěl zkusit manuál plošinku, bohužel to nevyšlo. Máš ještě 10 vteřin. Whip v radiusu. 5, 4, 3, 2, 1, teď. A ještě tam byl alley-oop a pak bar spin na závěr jízdy. Krásný whip přes spinu, lip slide v radiusu. Disaster přes spinu. Free flip tail whip v radiusu. Lip stall. Ken plant v radiusu, dneska taky poprvé tady na plance. Frontside feeble, 2-7 in, máš ještě 15 vteřin do konce jízdy. Bar spin. Downside heel whip. Tail whip. 5, 4, 3, 2, 1. A ještě plíčko na závěr, který bohužel nevyšlo. Každopádně máš teď ještě stol na spině, bar spin v radiusu, manuál přes spinu, feeble grind do 50, free flip v radiusu, alley-oop 108 bar spin. Lip stall, máš ještě 15 vteřin do konce druhé jízdy. Bar spin do disastru, bohužel to nevyšlo. 5 vteřin do konce jízdy. 4, 3, OK, tak tam bude. Bar spin přes spinu. Bar spin nejspíš typu, ale bohužel to opět nevyšlo. Free flip tail v radiusu na jednu nohu. Free flip na druhé straně bohužel taky nedopadl podle představ. Máš ještě 15 vteřin. Ale v radiusu. Free flip tail whip, tentokrát odje to. 4, 3, 2, 1. A pojď nám předvíst svůj last trick, který se ti... Na plošinku, borostol v radiusu, whip, double whip transfer z menší spiny do větší,
plošinku. Feeble stall do 50 v rádiusu a 5, 4, 3, 2, 1. Byl tam ještě pokus o double bar spin, který nevyšel. Každopádně spinu, lip slide v rádiusu, backlip přes spinu, heel whip backlip stall na rádiusu, polet a buttercup v rádiusu. Nestrácí rychlost, bar backlip bar, manuálek přes spinu, Becky feeble, do borka v rádiusu, 15 vteřin do konce jízdy. Už teď rozhodně větší progres oproti první jízdě. Bar in a 5, 4, 3, 2, 1 a tohle je konec jízdy a připrav se na last trick.